Takže čau lidi, vítám vás u mého prvního dílu z Tekitu. Jak jste si určitě všimli, tak Pepa začal hrát Jotbox, takže já jsem se rozhodl, že začnu hrát prostě Tekit. Vím, že Technic Pack má více modů, je určitě lepší, ale nemám tak výkonný počítač, abych tady rozjel Tekit s nahráváním a ze vším všudy. Tak jsem se rozhodl, že budu nahrávat Tekkit, mám jiný modu, takže je to prostě trošku rychlejší. Při nahrávání hraju na 20 FPS, nějak tak, schválně to můžeme zkusit. No, 18, to protože jsme tady v lese, kdyby jsme byli někde. Myslím, že to skončím. Jo, počítej. 18, 28, no, dejme tomu, že je půl. Takhle 3/4 končíme. Bude to asi 15 minut. Tento bude trošku možná další. Wow. To byla změna test herénu. Takže. Určitě tady něco bude, že jo? Jo, uhlí. Dobře. Takže. Craftíme si, ale ještě se kouknu. Jo, lehká. Dobře. Hraju na lehkou, protože nejsem žádný. Když to řekl. Nemám prostě náladu na ně. Tak, zrobíme si pár tyček. Zrobíme si takhle. Vykopu si tady tři dřeva. No jasné, dřeva. Vykopu si tady tři cobblestone. Udělám si, no, jak bych to řekl. No, vy víte. Krumpáč. Bože. To jste, ani nevím, základní věc Minecraftu, jak se jmenuje. Je to za mnou těžké. Tady ještě uhlí a spadnu. No, dobré. Tady je kámen. Ještě budu potřebovat 8 kamení, že jo. Na pec. Tak. Ještě tady. A máme 9. Máme ještě na lopatu. A máme na sekírku. Jo, a ještě radši na meč. Takže jeden. Tady třeba tenhle. Dva. Já skopu tady. Již má nemůžu skákat, protože když skočím, tak se seknu. Tak. Já se tady bojím. Marble, ten se mi líbí, tak to jsem rád, že tady mám netka marble. Tak to jo, to je super. Marble ten mám rád, on je strašně pěkný. Mně se strašně líbí. Je, what the fuck, what the fuck. On je nahoru. Krafťák. Tady ho nebudu. Já mu dám, já mu ještě ukážu, kde je tady pán, tady. Kde je pán tady v Tekitu. Zničíme krafťák. Tak, máme ho. Pojď sem. Tam je kopr, jo, tady se mi to líbí. Ne, to tady určitě vytěžím. Ale to tady vytěžím za kamerou. Jenom si tady poberu marble, uděláme si z toho baráček. Z marble, tak by mělo stačit. Jo, co to je? Jo. To určitě nepůjde, protože nemám železný krumpáč. No. Tento díl zakončíme barákem. Teď nevím, jestli jsem to neřekl přesně před několika tí vteřinama, ale to je jedno. Protože člověk fakt neví, jako co už mluví. Jo.
Pepou určitě společnou sérii nekončíme, jenom teďka prostě jsou trošku problémy, jak se serverem, tak ve škole, to trošku není s náma s časem a nenajdeme si prostě společný čas, když mám čas já, nemá čas Pepa, když má čas Pepa, nemám čas já, takže to tak je a máma už přes, tak na to nevadí, ještě něco tady nakopu. No to stačí. Hopla. Je tam toho hodně, no. Pak vám ukážu, co jsem vykopal. Ještě by jo, dřevo vlastně mám. Tady bychom si mohli zabydlet, že jo, vlastně. A je to není škaredé. No, nebudu tady nic kopat. Tak, tady se koukneme, co tady máme za biom. Jsme v lese, to nemám rád, les nemám rád. A to zase zakopat se. Určitě bych chtěl najít na džungle, na. Fuj, tady byl, pryč odsaď, ale jestli tady dávám. Neumím to? Neumím, no nevadí. Opa! Tak stane se i těm nejlepším, že jo? Budu si to tady pamatovat. Jaké jsou souřadnice? Souřadnice... Napíšu si je. Nemám žádnou tušku, mám. Takže je to... Minus 251... 70... A... 297, tak. A najdeme si nějaké pěkné místečko. A já se tady za kameru vrátím. Vytěžím to tam. Tady uhlí, možná jste si všimli. Ale já uhlí nepotřebuju. Mně by nebylo špatné se zakopat ani tady, že jo? Ježiš, tu je javor. Možná kdybych jsem tady nahoře si udělal pana. Jo, to by bylo špatné, jo. No, tak půjdu prostě dál. Dál. Op. Nevím, jestli to bude trochu záživné. No! Je. No, načítaný světa. Víte co, já vás stopnu. A až tam dojdu, tak se tam vám zase ozvu. Takže jsme zpátky. Mně sněžný biom nevadí a tady to je pěkné. Máme tady všechno. Vodu všechno. Takže začneme tím, že si to uděláme. Ne. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Osm. Raz, dva, tři, čtyři. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, já určitě za kamerou hrát budu, protože... Chci. Tam jich vytěží ten marble určitě. A hlavně bych chtěl asi dneska najít někde ovce. A to vy fakt vidět nemusíte. A v příštím díle bych sem se zaměřil. Jak tam vytěžím tu, tak určitě budu mít ty na tak, takže v příštím díle bych sem se zaměřil asi na první výrobu generátoru a nějaké té energie. Určitě uděláme si elektrické pece. Tak. Tak by mohl být až první ten. Ale já si ho zvedu.
Bom. Takhle bude. Bom. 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 Tak bude takový pěkný, jakoby už. Tak. No. Co bych ještě tak řekl pro dnešek? Tady dáme příště sníž. No. Tady si hodíme někde kravťák. Tady dáme pryč. Tady si hodíme kravťák a vykraftíme si pec. A jo, jsem našel rubber tree, ale nepadl mi žádný sapling. A vykraftíme si tady tuhle čestku. A bum. A bum bum. Tam je to takhle. A já si skraftím lopatu a tady dáme pryč sníh. Nebudeme vidět, že to vypadá jako sníh, že jo? Takže a bude to tak. Co jsem komu udělal? Co jsem komu udělal? Co jsem komu udělal? Tak. Jo. Můžeme potom se koulovat. Nevím s kým, ale můžeme se koulovat. What the fuck? Tak. Zase hlína, zase. Zase ta hlína, já už nevím, co s tím mám. Je tam. No, jestli mi nevidělo lopata na tenhle kousíček, tak to zničím rukou. No hej, tak viděli jste to všichni? No, ale tak to jste už viděli, že jo? A já jsem nedal. Tak. Hej. Ale dobré, ne? Ty nevím, kolik z těch, když dám takhle ty koule, kolik jich bude? Teda těch sněhových bloků, nebo co to je? Jeden, to je dobře. Takže ušetříme hodně místa. Tak, bum, 24. A jdem se koulovat. Tak se asi nekouluje, že ne? Uá! Jak to jede? Aj, sejm. Nesejm. Já jsem si ty koule měl nechat. No nevadí. Takže já bych tenhle díl pro dnešek ukončil a uvidíme se v dalším díle, kde už jdeme postel natěžený marble, abych vám ukázal, jak dostavím baráček, i když já ho asi dostavím za kamerou, aby jsme mohli už se vrhnout na ten, tady vám to ukážu, počkejte, generátor. Tady, generátor. A nebo takhle. Uvidíme. Tohle vyjde ale asi levněji. A jak už budeme mít generátor, tak si uděláme macerátor. A ten se, pro tady, co to je, macerátor. A ten se dělá takhle. A potom si uděláme kompresor. Se dělá takhle. A ještě uděláme
traktor. A ten se dělá takhle. Toto se budou dávat tam ty, to z těch rubber tree, tak se bude dělat jakoby ta smůla nebo něco. No nic, já se s váma pro dnešek loučím. Tak se mějte, ahoj!